Dobré odpoledne. Vítejte na 37. festivalu sportu volného času 2020 tady v areálu základní školy na Výsluní Brandýse nad Labem. Neuvěřitelných 37 let probíhá v Brandýse nad Labem Staré Boleslavi festival sportu a volného času. Bude soutěž ve běhu, bude soutěž hodu šestek, budou vystoupení tanečních organizací, taekwondo a vlastně v průběhu celého dne si mohou děti vyzkoušet a seznámit se s různými sportovními organizacemi a i letos nově volnočasovými. Cílem akce, konané ve sportovním areálu základní školy na Výsluní, je přitáhnout děti ke sportu. A tak se ve středu 9. září na školním hřišti představilo velké množství místních sportovních oddílů a děti ve věku od 4 do 15 let si mohly jednotlivé sporty sami vyzkoušet. Jsem strašně rád, že tato akce, jak zde vzpomínal pan Vichnar, již je 37. nebo 37. ročník. Je to úctíhodná záležitost a myslím si, že tím, že je to i z kraje školního roku, že některé menší děti tady určitě najdou nějakou inspiraci, ať už to bude do sportovních oddílů nebo do zájmových kroužků. Na akci přijeli i vzácné sportovní osobnosti. Richard Konkolsky, český mořeplavec a vítěz z řady námořních závodů, muž, který obeplul na své lodiny ke třikrát zeměkouli. Je to ještě další vzácný sportovní host a tím je inženýr Jiří Zedníček. V 70. letech jeden z nejlepších, nejeli nejlepší evropský basketbalista, člen té slavné party VŠ Praha a také československé basketbalové reprezentace, spoluhráč takových borců, jako byl Jiří Zídek, Karel Baroch a další muž, který sázel koše jeden za druhý, měl výskok kolik, Franto? Asi tak metr a půl, ne? Z místa. No. Byl to prostě výborný basketák a navíc je to téměř můj kolega televizní, protože se mnou dělal před lety konkurs do televize, ale nakonec jsem tam zůstal já. On udělal dobře, že tam nešel. Celým odpolednem provázel známý sportovní moderátor Petr Vichnar a o zábavu bylo postaráno od 15 do 18 hodin. 3, 2, 1.